V sobotu 15. června proběhl již devátý ročník slavností Lužickohorských luk v Horní světlé podluží. Cílem této akce je poukázat na potřebu šetrného zemědělského využití luk a pastvin. A také na nutnost a význam jejich ochrany. Letos už pořádáme po osmé tuto akci, kterou jsme nazvali už při prvním ročníku slavnosti Lužickohorských luk cílem vlastně celé akce, kterou která je pořádána pod patronací Libereckého kraje a kterou organizuje občanské združení Přátel Lužický hor, zpráva Cháko Lužické hory a občanské združení Luž je představit lidem problematiku údržby horských a podhorských luk v Lužických horách. Samozřejmě se ze změnou zemědělství se, se i Struktura obhospodařování pozemků, přičemž dochází k zeměnám na těchto pozemcích, kde mizí některé druhy rostlin a živočichů. A proto bychom chtěli jen vysvětlit tuto důležitost. Děláme to formou takového zábavného dopoledne a části odpoledne, kdy teda pro, pro různé kolektivy, jak školní, tak i zájmové, pořádáme soutěžní akce, jako například kosení kosou, hrabání, vožení trakařem, hodpolenem, ale také poznávací rostlin a nebo vyhodnocení fotosoutěže, kterou k, tomuto, k této akci vždycky pořádáme. V rámci dne proběhl také malý ekojarmark, kde byly prodávány výrobky schráněné dílny, koření a včelařské produkty. Slavnosti lužickohorských luk jsou každoročně hojně navštěvovány veřejností.